Ahoj třído, dneska tu máme novou žačku. Jmenuje se Alexis. Dobrý den, můžu si přisednout? Samozřejmě. Dneska se budeme učit blablabla. Jak se jmenuješ? Jsem Rex. Och, jak krásné jméno. Já jsem Alexis. Už jsem slyšel. Budeme přáteli? Jasně, navždycky. Zítra si doufám, že jste poslouchali pozorně. Zítra si z toho napíšeme písemku. Ahoj. Zrrrr. Ahoj. Ahoj. Kdo jsi? Já jsem Sovka. A jsem tady, jak se dá říct, star. Já jsem Alexis. Ahoj, já jsem Tommy. A já jsem Jelka. Já jsem Gigi. Ahoj, Gigi. Co? Ty mě zdravíš? Já jsem tady hvězda. Ne ty. Zlato. Otravovala tě, vy? Jo, trošku jo. Domluvíme si rande? Jo. Přece jsem ti to slíbil. Ještě taky s námi klobák. Ach jo. Nebo budu... Kdo je Gigi? Gigi je ta pitomá holka. Nikdo ji nemá rád. Ach tak. Tak já jdu.